se nejlepším brankářem turnaje. Co ten penaltový rozstřel? No, byl to pro mě moc těžký rozstřel, ale jsem rád, že jsem to zvládl. Kdyby jsi chtěl zahrát, kde je tvůj vysední klub? No, asi Real Madrid. A hráč? Hráč Ronaldo. Jak se ti líbil celý ten turnaj? Byl pěkný, hezky to připravili. Kam si tu cenu vystavíš? Asi na poličku nad postelí.